Do své poloviny se blíží junior univerzita Mladého záchranáře. 11 až 13-letí posluchači během právě vrcholícího zimního semestru procházeli výcvikem v ústřední hasičské škole Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska v Jánských Koupelích, navštívili centrální stanici Hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje nebo laboratoře Fakulty bezpečnostního inženýrství Vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava. Prohlédli si také mobilní monitorovací centrum, které policie využívá na akcích, kde hrozí výtrž. Operátor může ovládat 4 kamery, které jsou na tomto autě, nebo potom další 4 kamery, které jsou s tímto autem spojeny bezdrátově. Junior univerzitu Mladého záchranáře navštěvuje 62 školáků z celého Moravskoslezského kraje. Je to dobré, je to sranda, hlavně se něco nového přiučím. Líbí se mi to strašně hodně, protože se můžeme prohlédnout něco, co vlastně jsme ještě nikdy neviděli. Je to tedy dobré, mají tedy dobrý program a je tedy zábava. Junior univerzita Mladého záchranáře je výsledkem spolupráce Fakulty bezpečnostního inženýrství Ostravské vysoké školy báňské technické univerzity, Moravskoslezského sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska a Karvinské střední školy techniky a služeb. Tyhle studenti v sobotu budou najíždět do prostor střední školy, kde se seznámí s pracemi podle zaměření té střední školy.